Stihl jsem asi super konec, no. Můžeme! Až tu, ten leh jsem tady stihnul asi. Nepovedlo, no. A tak dobrý, že to víš. Tak, teď jste se dívali, jste se na Simonu, to byla škoda, jste jí to teď neopravili. Ať to pak řeknu. Jsme jí neopravili? Ne. Dívejte se fakt na všechny své kolegy. Ukažte, má stopu hezkou. Tenhle nemá, ten se dívá záchodě. Tak. Ale krásný. A to je krásný. No, tak jo, fakt.